Nečekaná zpráva ohledně zdravotního stavu známého módního návrháře Osmanyho Lafity, kterého v dopoledních hodinách odvezl sanitní vůz přímo z jeho domu v Nižboru na Berounsku. Jedinou informaci, kterou se nám podařilo zjistit a ověřit, bylo to, že byl převezen do psychiatrické léčebny. Více informací má naše reportérka, která je přímo na místě. Ano, přesně tak. Nacházíme se před hvězdárnou módního návrháře Osmanyho Lafity, kterého před chvílí odvezl sanitní vůz. Zde máme záběry, které se nám podařilo zachytit. Co konkrétně se stalo, jsme se snažili zjistit od jeho manžela. Ten se bohužel k celé situaci nechtěl vyjádřit. No, Osmany není na tom dobře a teď potřebujeme trošku čas pro sebe, víc nemám co říct. A snažili jste se zjistit alespoň nějaké bližší informace od místních lidí v Nižboru? Ano, ptali jsme se přímo před obchodním domem, kousek od jeho domu, který údajně návrhář každý den navštěvuje. Zda si například místní nevšimli něčeho neobvyklého na jeho chování. Zde jsou naše záběry. Maruška mi říkala, že si tady u nás v krámku začal zpívat nahlas. To se snad zbláznil. To já jí musím zavolat, že už je tady i televize. No, je to asi takový 2 dny, tak vyjdu z domu a najednou vidím tady utíkat chlapa v trenýrkách, si říkám, kdo to je, a když utíkal nahoru, kde bydlí Osman, povím, že by to byl Osman, to se snad zbláznil, nebo co? Hele, mě nic neudělal, tak ať ti tady lítá třeba na hej. Tak tady se o tom povídá celý Nižbor. Naši kolegové také získali telefonní záznamy ze včerejšího jednání kosmetické firmy Asomproso. Na těchto záběrech už jsou patrné první náznaky tohoto neobvyklého chování. Pozor, tento rok na Vánoce jsem si vymyslel, že od 1.9. prosince vrátím nadhodnota objednávka dárkové poukázky zpět. A to nedává ekonomický smysl, to zkrachuje. No to se nestarej, na to jsem tady já. No, Vánoce, ale nemusíš to přehánět. To není všechno, vrátím až 100%. No tak dobře, no tak zavřeme obchod. Blá, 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 vy tady jenom plasáte krávovina. To je to, co jsem vymyslel. A je to. 100% na zpátky, 100% co lidi koupějí. Ano, ty si vyžili. Ano. Tak se chová už 3 týdny. A to fakt nemůže vydělat, jako, tak já nevím, co s ním dělá. Tolik k Osmany Lafitovi a nyní zprávy ze světa. Zprávy ze světa, pusťte si do televize. Jak vidíte, nejsem žádný vlásen a nejsem v vlasínce. Prostě tady se využiju krásné vánoční atmosféra. Jsem dobrý herec, že? Ale to, co jsem slíbil na reportáž, to splňuju. Jenom se koukejte na asombroso.cz a budete tam vidět, že?